Taky máte ten pocit, že ve svém životě přešlapujete z místa na místo a nemůžete se pohnout vpřed? Jmenuji se Martin Kiršner a vítám vás na mém YouTubeovém kanále Tajemství úspěchu. Dnes je pro mě velký den, protože mám možnost sdílet s vámi něco, co mi doslova změnilo život. Od 20 do 27 let jsem se protloukal životem. Střídal jsem zaměstnání, stěhoval se z místa na místo a často jsem trpěl nedostatkem peněz. Po 7 letech zlosti a zklamání ze života jsem si řekl, takhle to dál nejde. Musím ve svém životě něco změnit. Proto jsem v roce 2015 na podnět jednoho úspěšného podnikatele začal objevovat svět osobního rozvoje, duchovního růstu a finančního vzdělání. Začal jsem číst knihy, poslouchat audioknihy a vzdělávat se u infopodnikatelů. A to všechno chci nyní sdílet s vámi. V roce 2014 až 2015 jsem psal články pro Epoch Times. A v roce 2016 jsem založil VIP noviny, kde jsem začal psát články o osobním rozvoji. V éře covidu byly tyto internetové noviny jedny z mála, které psaly o celé pandemii pravdu. V roce 2018 jsem se dál na dráhu biznisu a začal podnikat na největších internetových tržištích světa, jako Amazon a eBay, a udělal tržby v řádech $10 000. O podnikání na eBay jsem dokonce napsal samostatnou knihu. Jediná kniha napsána o podnikání na eBay, která kdy byla vydána v českém jazyce. V současné době dokončuji další knihu o osobním rozvoji, takže se přihlašte k odběru tohoto YouTube kanálu, ať vám neuteče její premiéra. V roce 2020 jsem začal dělat trading a investoval jsem do kryptoměn. Pravda, trochu pozdě. Promrhal jsem život za školní lavici a následně jsem se protloukal životem, protože mi nikdo ve škole nedal návod na život. Papír, který jsem od školy dostal, abych si našel práci, mi prakticky nebyl k ničemu. Není výjimkou, že dnes naleznete vysokoškoláky bez práce, protože jsou buď překvalifikovaní, nebo jsou bez praxe. Když zažertuji, tak kdo by dnes zaměstnal stovky právníků vystudovaných ve zrychleném režimu na Plzeňské právnické fakultě? Samozřejmě mluvím o korupci, kdy se za úplatu vydávaly diplomy jak na běžícím páse. To jen abyste věděli, jakou má dnes vysokoškolské vzdělání hodnotu. Žerty teď stranou. Rodiče vám řeknou, vystuduj školu a najdi si dobrou práci. A škola vás v tom podporuje. Problém však je, že v dnešní době nic jako jistá práce neexistuje. V dnešní době robotizace a umělé inteligence je to doslova výsměch, pokud vám někdo dává takovou radu. Řeknu vám proto první tajemství úspěchu. Svět se mění a vy se musíte změnit s ním. Jak říká Robert Kiyosaki, musíte přejít z kvadrantů Z zaměstnanci a O osoby samostatně výdělečně činné do kvadrantu M majitele firem a I investoři. Budoucí svět patří tvůrcům, vizionářům, podnikatelům a investorům. Ostatní skončí na smetišti dějin, podobně jako jsem málem skončil já. Zní to tvrdě? Bohužel v takovém světě žijeme a škola vás na to nepřipraví. Neudělejte stejnou chybu jako já u kryptoměn a nenechte si ujet vlak. Na tomto kanále najdete videa, která vás naučí, jak si vytvořit lepší život, jak být šťastnější a jak správně hospodařit s penězi a napojit se na příjem hojnosti. Vím, že dnešní doba je hektická a ne vždy máme čas sednout si a číst. Proto jsem se rozhodl, že vám budu své články o osobním rozvoji postupně převádět zde do videí. Tato videa si pak můžete pouštět kdykoliv budete chtít. Například, když se vrátíte z práce, tak si můžete dát nohy na stůl a nechat se inspirovat. Pokud vás témata jako osobní rozvoj, duchovní růst a finanční vzdělání zajímají, nezapomeňte se přihlásit k odběru mého kanálu. Budete se učit od těch nejlepších biznismenů, investorů, vizionářů a vědomých lidí. A pamatujte, nemusíte skončit jako 95% neúspěšných lidí, kteří stojí ve frontě na úřadu práce a ptají se, kdo se o mě postará. Staňte se vítězi svého života a přestaňte být oběťmi. Tajemství úspěchu máte nyní na dosah ruky.
Děkuji, že jste se dnes připojili. Těším se na vás u dalších videí.